Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa, tentokrát to je Trackmanie, takže se asi na to vrhnem. Začal jsem natáčet rovnou u startu, abyste nemuseli čekat, no rovnou jsem to zkazil. Tak jdem na to. A rovnou se musí hrát, jak to, že tam doskočí. Tak jedem. Dáme si looping. Shit. O, dobrý jump náhodou. Proč mám tenhle pohled? Jako, dobrý. Tak jeden. No prostě nedoskočí. Pojedem trošku tady po vnějšku a potom to takhle rovnou nakončíme. To prostě nejde. Už tam dole, pane bože, jdu si to jet znova. Tak jedem. No, to už je lepší. Tak a jedem. Teďko si to povedem. Nice. Ne. A já skočím vedle. Jo, dobrý. No, ale teďko tam asi nedoskočím. Si couvneme. No, to tam stejně nedoskočím. Musíme znova. Nice. Ne. Dobrý. Tak. Kam teď? Ne, pomoc, ne. Jo, dobrý. Nice. Dobrý. Ježiši, ne, to nevědu. No, tak se musíme rozjet. Co dáme? To je škoda. Tak, dejko to dáme. Ježiš, takový kousek. Tak, couvání mi jde, když to jede pomalu. Proč tady ten pohled? No, teďko to prostě dáme. Si věřím. Teď. Nice. Tak jedem. Davaj. Nice. Hodně nice. Tak, dojeli jsme to. Tak si to dáme znova. Jak na to. Tak. To tam to pěkně najednou jede. Dobrý. Všem se letí. Tak zkusíme ještě nějakou mapu. Pak asi ukončíme toto video. Classic map. Ne, já si chci vyhledat. Kde se vyhledává? All. Zpět. Tady. Se někde vyhledává. Kde se vyhledává? No nevadí, tak to nenajdeme, no. Nic se neděje. Tak si dáme short fun. Tak.
Dávaj. Tak. To vypadá teda kruto přísně. Please wait. Tak jedem. Pěkný. Pěkný. Já chci sem. Aha, to je fake. Aha, jasně. Ne. Pojedeme tady za ním. Co to je? Da fuck. A co teď? Počkat, tudy. No, nevím. To tady jako takhle budu jezdit dokola, já to zkusím rovně. Jo, jasně, no, takže si to dáme od znova. Ty nebudu do toho sloupu. Takže si trošku přibrzdíme. No, to je zase jen moc. Sami Němci tady. Ježišmarja. Ale Čech? Ale bože, proč? Ježiši. Ano, nice. Finish. Ne. Proč? Tak to zkusíme nějak obět. Aha. No pěkný. Takže jedeme znova samozřejmě. Tady tu mapu musíme dát. Aha. Ne, proč jsem nedržel plyn? Ano. Ne. Tak jedem. Doženeme ty Němce. Tak, ano, nice. Ne, zase vedle. Naštve. Pojď, protonik. Aha, nice. Jedu rovně, furt jedu rovně. Ne. Jo, jeď. Ano, počkej, cože? No, prostě jsme projeli cílem. Berte to, jak už jsem projel cílem. Ale ještě tady... přelez to. Ještě tady zkusíme něco vykutit, viď to. No, tady vyskočíme. No, tak nevadí. Ale berte, že jsme do cíle dojeli, takže snad se vám to líbilo. Jestli ano, zanechte like a odběr, tak zatím čus.